byl pátý do stih dnešního programu 57. Zlatý pohár Rádia Impuls na 2400 metrů odstartován, ale ve startovních boxech zůstala a do dostihu neodstartovala Amga River až nyní s velkou ztrátou 150 metrů za soupeři. Do čela dostihu Autor, na druhé pozici začíná dostih Lorpen, třetí Fernando, čtvrtý pak Icar, na páté pozici Always on Sunday, šestý je tam favorit Shaivan, sedmý Aztek a daleko za ostatními na poslední pozici po veliké ztrátě ze startu Amga River, které se nějak nedařilo odstartovat nebo nechtělo odstartovat ze startovních boxů. Mezitím většina aktérů 1800 metrů před cílem bude vybíhat na protilehlou rovinu. Tempo dostihu diktuje Pier Antonio Convertino ze sedla Autora, sáskové druhé šance. Na druhé pozici je tam potom při bariéře Filipina Řík sedle Fernanda, vedle něj Lorpen s Janem Rájou. Na čtvrté pozici vede Icara žokej Petr Foret, za ním je tam pátý Always on Sunday pod Zuzanou Vokálkovou. Favorit Shaivan pod Václavem Janáčkem na šesté pozici, o délku za ním sedmý Aztek s Josefem Bojkem. Aktéři jsou 1200 metrů před cílem, to znamená, že se dostávají do poloviny dostihu. V čele stále diktuje tempo Autor, člen vytrvalecké elity starších koní už třetí sezónu. Na druhé pozici za Autorem Fernando stále společně s Lorpenem ve druhé stopě. Čtvrtý Icar, na páté pozici už se objevuje Aztek, kterého Josef Bojko posunul před Shaivana, který je teď sedmý a tu většinu pole uzavírá 800 metrů do cíle. Tempo se strojově zrychluje, nijak výrazně, ale přeci jen. Na čele stále Autor před dvojicí Fernando a Lorpen. Koně budou točit do cílové roviny do závěrečné šestistovky. V čele Autor, za ním druhý teď středem dráhy Lorpen, ale i Fernando je tam dobře. Na čtvrté pozici pak Icar, dále potom Always on Sunday, vnějškem dvojice Aztek a Shaivan. Posledních 300 metrů do cíle, stále je to Autor na špici dostihu. Nezdává se ani dvojice Icar a Fernando k tomu, aby ho dostihli. Z vnějšku rozbíhá finish Shaivan. Posledních 100 metrů do cíle, Autor stále drží vedení, Shaivan teď nasadil ke koncovce, ale na Autora to možná stačit nebude. Autor je první, Always on Sunday, nakonec zřejmě druhý před třetím Shaivanem, čtvrtý Icar a pátý Fernando. Viděli jsme dnešní pátý dostih, 57. Zlatý pohár Rádia Impuls. Zatím neoficiálně v tomto dostihu de facto stylem start cíl zvítězil kun číslo 2 Autor ze stáje Meridian v sedle s jockeyem Pier Antoniem Convertinem, pro kterého šlo o premiérový triumf v České republice a váš zasloužený potlesk provází do cíle i Amgu River, která absolvovala zlatý pohár za všemi soupeři